On snad u mě teď týden a už pár dní je mám tady ve Svrhole, protože doma už vyskakovaly z bedínky. Prostě jak rostou, tak chtějí být furt v kontaktu, tak už jim to tam nestačilo. Mají tady světlo, to znamená, že když potřebují teploučko, tak se mají kam schoulit, na páječku granule a samozřejmě, co se týká pastvy, tak dodržujeme i nadále. Není to jenom 3x jako minule, ale je to jen 5x, 6x, 7x denně. Prostě každou chvíli chodíme ven. A dneska poprvé bych je chtěl vzít na rybník, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Chtěl bych tam si mám vnést do vody taky. Ale máme půlku dubna a ta voda ještě bude určitě ledová, tak uvidím, jestli já to vydržím, protože pousta toho určitě vydrží. Tak já si vezmu košíček a ukážu vám, jak už se naučili, nebo teprve se učí, nastupovat do košíčku, když se jdeme venčit. Tak doufujeme, že nás usádka nesklamu, že jsme před kamerou. Tak usá, jdeme ven do košíčku, pěkně nastoupíme. Šup, jdeme. Tak jdeme ven, pojď. Jdeme. Tak šikulka, už je tam jedna, druhá a třetí. Tak postrčíme a jdeme. A takhle chodíme na procházky ven. Až budou trošku větší, tak je nechám za sebou pobíhat už i tady odsaď. Tak housátka se povezou po prvním životě autem. Určitě na to budou koukat, možná se budou snažit dostat ven. Tak je budeme hlídat, aby se jim nestalo. A vyrážíme směr rybník. Tak přijeli jsme k rybníku. A jdeme. Pojďte husa, jdeme. Jdeme husa. Pojďte, jdeme. Jdeme. Žádný loudání. Jsem moc rychlý nějaký. Zpátku tak neumím rychle. Budeme utíkat? Nebudem, ne? To bych zakop. Zastavte vy. Rychlíci. Jděte první. Tam mají úzkové. Koukejte se na pást. Tak venku půjdeme do vody. Kde to jste? To koukáte, co? Tak husa, jdem. Pojďte, jdeme. Pojď husa. No pojď onem. Pojď. Pojď onem. Pojď, já už jsem tam. A je to hrozně ledový. Tak jdeme. Jdeme husa. Pojď. No pojď. Tak pojď husa. Tak. Tak, poplaveme hezky. Smíte tak rychle na mě. Tak jdeme, pojďte. Jdeme. Pojď. Tak jděte kousek ode mě. Čup. Hele, tady plaveme. Tak
třeba na to. To je váš živel, tohle to, co? Tak husi, máme si závody, jo? Máme si závody do popelné rychlej, tak jdem. Super, ven. Pane muka. A půjdeme asi ven? Je už celá zima. Pane, čup. Pane, meren. Tak jdeme. Jdeme. Tak šup. A na sluníčko voschnout. Tak. Pojď už sám, pojď. Tak jsme si zaplavali, co? V dubnu. Mám kvůli vám rekord úplně.